Jeden člověk jediný na táboře má v papírech napsáno, že se bojí vejšky. Nejsem si jistý. Já to také. Cože? Pro ostatní je úkol jasný. Ve škále mrtvýho muže si jak nedostanete. Můžeš pan celko, aspoň všem ukážit, že nejsi strach. A Mike tě tam dole. To ukážu, nedělej kravě, je to fakt hodně nebezpečná cesta. Kde? Daleko víc nebezpečnější než tady druhý. Ale já si jak dovyšlej. Takže, první jde Milan, no neboj. Kdybych dělal frazitnu, první jde Milan, aha. Tak Marcelko, musíš tam zůstat, dokud nepřijde vlk nebo medvěd. Utíkej, prostě se rozeběň a skoč. Skoč, up. Tak, no. Jdu. Měl takový trošku vyděšený vír. Ale ty kalhoty mě hodí. Hezky! Ale nebo když jim to vtáhnete. To to jede rychleji, ale. Dela nejdál. Já všechny, kdo mě jde vtáhne. Pár kroků ještě k tomu. Ještě opravdu pak ještě ten poslední krok jako odpadá. Náčiní. Jo, ještě kyblíček. Krok jeden od té skály, jo? Tak já vám tu motičku hodím dolů radši. Můžu? Jo. Můžu si dělat to, ten skok? No. No to nepřežiju. Přežiješ, David? Ten skok ale ne. To já už jsem dobrá. Tak chceš, abych tě odrazil kousek. Tak jo, tak jdem. Je, já si taky přežiju. David, jak nedošel na mnou na zem. A, až pojedi. To byl rekord. Jo! Dobře. Pacha na krokodýla! Ježíš! Máme problém! Patrika poštípali 4 vosy do krku! Ostaně! A až bude štípat? Jande se na pohotovosti, to je taky vosy. Tak jdem. Honza, prosím tě, už toho ne, jsi trapný. Takže na to není sranda, kdyby to někdo štípal tebe třeba. Jo?
No, ty jsi malý, na nic je takový služen. Tam asi posílat po někom. No. Ne, tady mám. Dobrý, to no, přesně. Tak jdem. Ty jsi odstrčil, veď? Jo. No nikdo z dětí nejde, čo hodí. A můžeš? Moniko, dělej, nebo nás diskvalifikujou. Moniko! Nebo, jo! Jakopřivi! Jakopřivi! Máma se vedla. Skoč. Tak já se dám. Ještě! On musí říkat skočit do prázdna. Do kopřiv možná. Já se to nemůžu, ne? Ty pro sebe jde. Lásky! Hezky! A Matěj jede pozadu. Frajer. Já bych sem tady. A co tady? Hopla! Tady jede poval. Musím se držet dole. Já bych to pustit a... Jo? Musím si tam pak držet rukama toho svýho. Čeho? Tohodla, musím si pak držet rukama. Jak chceš? Můžeš jim jít do vzduchu? Jo. Tak, chceš se to osínit třeba? Jo. Okay. Já se to napáhnou. Jenom připoutali malýho Demítka, nevím, jak tady ve vzduchu. Tak já se nemůžu rozeběhnout. Tak se na něm to vyšťouknout. Tak kdo jede? No tamhle ta střihrůzka. Jeronimo! No, Jeronimo! Tak jdu jo. Jo. Tak jo, tak jede. Jo. Jede. Jo. Tak jeeeee. Jo. A na kraj a pak. Jasně. A rozeběhni se. No, on dál ručně nedrával, jo, dobrý. Tak jdem. Jeronimo! Jeď! Já! To řeší, proč nejdu já. Když jsi tač úplně na kraj, jo? A odrovo jsi úplně z toho kraje, jo? Pepičku, já tě byla, že zabiju. No, já myslím, prostě, když tě stáhne. No, no, no. A skoč. To znám od rána, a nepůjde, když mi ještě vždy, tak nepůjde. Neboj, Mončo, rozeběhni sadí. Pepičko! Ještě jeden krok? Já tebe taky zakoč. Neboj. Mončo, jdi do toho! To zvládneš, Mončo. To zvládneš. Jen, jenom se rozeběhni. Ale máme kříta růstu. Tam na tebe vlítnu. Ale tak my se otočíme, jak to nevidíme, jo. Jinak tady začneme klepat s tím. Pojď. Honzo, trošku do ní šťoukni. Ale vážně, odpadneš. Hezky! Není nohy! Jsou tam lidi, nevzpojíte, jo. Jo, příjemný, ještě zaberte. Tak, na kraje skočit. No. To je skoro těch kopřiv. Ty jo, kýťaník. Ale ty jela dole, jela daleko. To rozstihla. To je to nejdlo!